zdravím vás u nového videa, jsem tady společně s Klárou. Čau. Kdo z mě sledujete na Instagramu, tak jste mohli vědět, že se chystáme na místo, kde před 20 lety byla brutálně zavražděna prostitutka. Je to takhle na lesní cestě. Ta prostitutka byla zavražděna 21. července roku 2002. Týpek si ji odvezl autem z Prahy, z Karlovýho náměstí, z Myslíkový ulice. Mělo by se jednat o Ludmilu B. Toto bude čistě o tom ghost huntingu, uvidíme, jak to bude. Mimochodem dneska je 24. prosince. Takže to je důvod, proč tady nejsme večer. Ale tak, no, máme takový krásný Vánoce, no. Případ, který středočeští kriminalisté začali rozplétat v roce 2002, patřil k těm typickým. Zohavené ženské tělo, žádné doklady, žádní svědci. Vrah byl přesto dopaden a nikoho příliš nepřekvapilo, že šlo o sexuálního sadistu. No a prostě oni nějak měl začít řezat a takyhle a mi se to prostě nelíbilo, že jo, na po 100 metrech ji nějak dojel, srazil a někde tady byla mrtvá, no, někde v tady těch místech. Myslím, že někde tady přesně, jo, tam je takhle už jakoby cesta, přímo silnice, že jo, a tady byla nalezena, no, někde. Já vám to sice jako zkombinuju s tím dokumentem, tak nějak to udělám, ale kdybyste náhodou to chtěli vidět celý ten dokument, tak vám to hodím do popisku videa. Tak se na to ještě tak mrkněte. Zkusíme se spojit s paní Ludmilou a zkusíme zjistit něco víc. Uvidíme, jestli se to podaří, no, jako no. V noci by to asi bylo lepší. Možná bychom se sem třeba případně v noci ještě někdy vrátili, no, ale uvidíme. Byla přibližně 200 metrů od silnice, která spojuje vlastně Míše pod Brdy s Řevnicemi. Tělo té ženy bylo vyslečené do naha a bylo vidět, že byla násilně usmrcena. Místo činu se nacházelo vlastně na prostoru delším jak 100 metrů. Na počátku toho vlastně byla hromada s ošacením zemřelé paní a vlastně na té vzdálenosti více jak 100 metrů po uvedené cestě lesní se nacházely stopy krve, vyražené zuby a další stopy, které vlastně nasvědčovaly tomu, že poškozená před pachatelem utíkala až do místa vlastně, kde pravděpodobně byla dojeta motorovým vozidlem, pravděpodobně přejeta, následně potom škrcena a ubodána. Je to logické vysvětlení, že on to tady musel znát, s prostitutkama navazoval styky a vozil si je sem. A tady docházelo k jejich fyzickému napadení, ale nikdy se nepřiznal. Lidi jsme tady na tomto místě, kde byla nalezena mrtvá. Teďka se to vytepluje zase, no. Jo, ale já to vypnu. Ludmilo, jste tady s náma? Ludmilo, byla se tady zavražděná před 20 lety. Jste tady s náma? Tady. Ludmilo, můžete nám říct své jméno do tohoto přístroje, prosím, jestli jste tady s náma. Použijte tady ten přístroj. Musím dát ještě pomalejší frekvenci. Hmm.
Je to takhle pro vás lepší, Ludmilo? Vítejte to, že jste šla tehdy s Pavlem, s vaším vrahem. Ludmilo, vadí vám, že jsme tady na tom místě, kde jste byla zabita? Vadí vám naše přítomnost? To jsme tady. No, tady. Pěkně. Jo. Ludmilo, myslím, že jsme slyšeli, nebo slyšeli jsme tady. Znamená to, že jste přímo tady ležela? Jo. Jo. Ludmilo, můžete nám potvrdit vaše jméno, prosím? Tak já jsem si nebyla jistá. Myslím, že to bylo Ludmila. Myslím, že jo. Jestli s náma komunikujete Ludmilo, tak vám děkujeme. Musíme to stěle pomalejší frekvence. Jestli nám chcete něco sdělit, tak to sdělte. Teď máte možnost. A co tady, Ludmilo? Tady někde jste ležela, ano, ale co tady přesně? Máte nějaké pozůstalé? Ludmilo, co by se stalo, kdyby jsme tady přenocovali? Naštívila byste nás? Nevím. A teď když nevím, jaký ona měla hlas, jo? No to je všechno.
Jestli chcete, aby jsme šli, tak my vás tady necháme. Tak půjdeme. Když sem přijdeme v noci, budete s námi komunikovat víc? Ludmila, zkuste komunikovat teď. Ludmila, tak my se s vámi loučíme. Zůstaňte tady, no, neodcházejte s náma. A zůstaňte tady. Nevím, nerozuměl jsem tomu. Tak my odcházíme. 10.7.2003 v 21 hodin 30 minut je v ulici Myslíkova Praha 1 pokračováno ve vlastní rekognici ve věci vraždy Ludmily. Přejdeme na druhou stranu ulice a tam budeme pokračovat v záznamu. Má učinit nějaký pohyb, otočit se, říct větu. Ať to řekne tu větu. Přečtěte větu zde napsanou. Mám to rád zepředu ze zadu. Má mu s číslem 8 učinit ještě nějaký jiný pohyb, ne, otočit nemusí. Se, vrátit se? Může se vrátit. Co se vám stalo? Můžete se k tomu vyjádřit? To je ono. Můžete to říct ještě jednou? No to je ono. Není vám dobře? Jste si jistá? Jo. Je to on? Je. Takže můžete znovu zopakovat číslo toho muže? 8. No, takže na základě toho vlastně byl druhý den potom Pavel S. obviněn z vraždy paní B. Takže jsme na konci tohohle videa, zkusili jsme teda Spirit Box. Jsem tam se nějaká odpověď jakoby objevila, ale máme podezření, že jednou jsme slyšeli Ludmila, když jsem řekl, aby zmínila své jméno. Ono to bude stejně líp slyšet na tom videu. Ale líp to bude slyšet při stříhání, to je vždycky lepší. Tam je prostě ta branka, silnice. Tady ještě taková jedna cestička. To všechno uvidíte v tom dokumentu. Takže když tomu i tak nebudete věřit, tak sorry. Ale prostě jsme opravdu na skutečném místě, kde se stala ta vražda. Trošku i logické vysvětlení, že jsme tady prostě za bílýho dne, jo. Myslím si, že kdybychom sem šli v noci, tak to má taky jako jinou atmosféru. Možná ta aktivita by byla jiná. Každopádně bylo zajímavý být na takovémhle místě, jako... Je to takový zvláštní, jako no. Bylo mi trošku zvláštní, když jsem tam u toho klečel. Bylo to taky prostě zvláštní, jo. Když prostě víš, co se tady odehrálo. Nevím, jak by to na mě působilo to místo, kdybych to třeba nevěděl, jo, až o tady, jestli, protože na některých místech to na vás může působit, i když o tom nevíte a máte tam prostě takový divný pocit, jo, ale to je jak u koho, no. Takže ještě jdeme k té Jílové u Prahy, tam uvidíme, jak to bude, tam bychom taky chtěli udělat Ghost Hunting teďka po té události, co se tam odehrála, ale nevíme, jak to bude. Zatím se mějte a napište do komentářů, co si o tomhletom místě myslíte, no. Abych nezapomněl, ještě tak v popisku videa bude odkaz na Kláru, na můj Instagram a tak. Vy to znáte, no a stejně na to neklikáte, takže to je jedno. Takže zatím čau.